to nazvat jinak než jako šachová tragédie, jo. Prostě H4, C4, A4, prostě ztratíš za 10 tahů 8 figur. Já jenom čekám, kdy prostě přijde opravdu nějaký tým s tím, že tady porušujeme jakoby legislativu Evropské unie. Co tvoje pokrová kariéra? Jak to vlastně... Bude mít jako vyloženě prachy, který kolem se nebude rozhazovat. Dneska úplně vymizeli jakoby vyloženě slabí hráči, jako dneska to skoro nepotkáš. Kdybych jako měl sponzorovat šachy, tak buď to chci sponzorovat tak, aby hráli o tu špičku, anebo do toho ty prachy dávat nechci, že jo? A potom ti tady přijde prostě s nějakou bandou mladíků někde, ať už z Indie, nebo... No teďka jsem se vracel z dovolený v letadle, tam 5letá holčička s maminkou si zahráli šachy. Republiky v ten rok vyhraje 500 000, bude druhý 300 000. Protože každý rok dává šachový klub zhruba 1 000 000 na to. Předchozí vyjednávání, než tam byl Bolek o olympiádě, trvalo, já nevím, hodinu. 15 dní zpátky s Martinem Staškem. Říkal, že je jeden z nejsilnějších pokerových hráčů, co zná. Tak, dobré odpoledne, ahoj Štěpáne. Čau, dobrý odpoledne, zdravím diváky, nebo posluchače, nebo jak si říkají, asi diváci, že? Diváci, posluchači, no teda záleží na jaký platformě to poslouchají, ale myslím si, že převážně to jsou diváci. Já bych chtěl moc poděkovat, že jsi přišel, že si zase můžeme povídat s dalším zajímavým velmistrem a člověkem, tak jako jsem o sobě. Ještě na začátek bych poprosil naše diváky, pokud se vám naše videa líbí, abyste nám dole dali odběr, protože je to pro nás relativně důležitý. No a Štěpáne, jak se ti daří? Jak se vede? Daří se mi dobře, pracovně, šachově, teďka už i sportovně, jak začal trošku být venku hezky, takže za mě dobrý. Jasný. A co šachy teďka? Máš něco blízkého plánu? Teďka dohraju ligy, bude tam nějaká Bundesliga, trojkolo, pak vlastně ještě budu mít nějaký blicák, přebor Německa v bleskovkách, někdy v půlce května a přes léto zatím o žádných šachách nevím. Jasně. No a ty jsi vlastně, dalo by se říct, aktuální reprezentant, protože jsi byl na té poslední repreakci, která myslím, že byla hodně kritizovaná, co se týče výkonu. I když jako vlastně to 18. místo nakonec je dobrý výsledek, ale myslím si, že možná jako naši fanoušci čekali, že se budeme rvát s těma nejlepšíma. Jak ty to vidíš takhle zevnitř z toho týmu? Já jako nevím úplně, proč by vlastně mělo být 18. místo, když jsme byli 19. nasazený, poslali jsme tam víceméně asi maximum, co tam poslat šlo. Potvrdili jsme nasazený, takže jestli to někdo má potřebu kritizovat, tak samozřejmě může, ale já proto ze své strany úplně nevidím třeba důvod. Já myslím, že oni to spíš jako vidějí jako to umístění, ne tak jako tu cestu k tomu, že se vlastně nehrálo s někým extra, nebo jakože nechci říkat extra silným, že ona se dneska strašně vyrovnává, že už každá země prostě má kvalitní hráče, ale že se třeba nehrálo, nevím, s Američanama, s Rusama, to nejde ani. Tak jestli jakoby ta cesta k tomu spíš byla taková přes ty slabší soupeře, by se dalo říct. Jako pro mě je to zleva nebo zprava na stejné místo, ale chápu, že asi pro hodně jako diváků by bylo třeba tohle z nějakého důvodu zajímavější, ale Jasně. Jako pro mě třeba, jakoby, když seš v turnaji, tak taky hraješ prostě o první místo, když seš v lize, hraješ o první místo, nebo prostě o to místo, o který relativně jako můžeš bojovat, že některý spíš o udržení, některý o první místa, o medaile. A jako, že by se někdo zpětně ptal, jakou cestou se k tomu došlo, tak já nevím, no. Nemám s tím, já s tím za sebe nemám problém, a jako, že by nějaká jako velká část diváků s tímhle měla mít problém, docela by mě to překvapilo. Ale takový ti hlasy jsou vždycky slyšet, ale já si nemyslím, že jsme diváky zklamali tou akcí. Jo, tak to asi určitě ne, jakože zklamání asi takový jako to nebylo, ale samozřejmě myslím si, že někteří prostě možná chtěli prostě trošku víc fandit jako tomu, těm velkým mačům, že jo, což já se taky jako, že v těch ostatních sportech, že když se hraje proti hokeji Kanadě, že jo, ve fotbale, když se hraje třeba s Francouzama, tak je to takový nabitý, což se vlastně na té olympiádě nepovedlo, ale tak myslím si, jako, že to 18. místo jako není úplný propadák, to asi výsledek, který je jako dobrý oproti nasazení. A ta cesta k tomu, jak ty to vlastně vidíš, tu cestu, protože ten poslední zápas sám o sobě byl docela zajímavý, že bylo to 1,5 a dohrávalo se jako vlastně, bylo to důležitá výhra samozřejmě v posledním kole. Tak já to vidím, že se prostě bojovalo, jak to šlo.
s těma Aziatama a různě s těma týmama, který vlastně vůbec neznáš, zejména asi z východu. Tady na tu Evropu my jsme relativně zvyklí, ty ratingy tady víceméně jakoby odpovídají, ale jakmile začneš hrát proti tomu východu, tak vlastně nikdy nevíš, že si nastupuješ proti silnému týmu, slabému týmu, ty prostě víš, jaký mají ratingy, ale prostě to je v každé zemi je to trošku jinak. Takže za mě už jenom vlastně ono je strašně těžký říct vlastně, co v tom zápase proti těm týmům, který tam mají třeba borce mladý 200-300 pade, tak ono je strašně těžký říct vlastně, co proti ním máš očekávat, proč vlastně bychom se měli být nějací jako výrazní favoriti. Jo, ono, jsou to prostě různé jako ratingový půly, že jo, prostě počítá se to jakoby jinak tam u nich, hrajou, nemají tam tolik turnajů, takže z mého hlediska je to poměrně těžký vlastně předvídat, že? Jako ty hráče neznáš, když hraješ někde se Srí Lankou, tak prostě nevíš, kdo jsou zač, že v životě se je neviděl a těžko se to hodnotí, že? Dobře se nám to hodnotí tady v Evropě, ale v konfrontaci s tím východem já s tím úplně nemám takové zkušenosti, abych tomu dokázal jako nějak kvalifikovaně říct vlastně, co máš třeba očekávat v boji proti hráči 2400, který v tomhle regionu má třeba 20 let. Jo, proč bych se měl třeba já v takovém zápasu cítit jako favorit? No a když jsme teďka vlastně u toho, tak asi dalo by se říct, že nejsi šachový profesionál? Můžeme to takhle říct? To se považuješ za profesionál? Jako nepovažuji se určitě za profesionála. Hlavně už tu kariéru taky mám poměrně dlouhou. Začal jsem nějaký mistrovství republiky první třeba hrát, já nevím, před 27 lety zhruba. Pořád jakoby, no, v těch, že jo, tak nejdřív to byly mládežnické kategorie, teďka vlastně jsou to dospělácké kategorie, ale jako ten pík té kariéry byl dřív, no, takže teďka je to prostě dobrý koníček, částečně jakoby částečně profesionál určitě, jo. Člověk se jako nějak snaží, ale prostě ta situace se zase jako změnila, takže spíš jenom částečně. No. Ono tady ale v podstatě žádný profesionály jako nemáme. No. Tady máme tak 2 lidi možná a to ještě je otázka, jestli vůbec. Jo, tak ono, asi myslíš panem Davida a Vana? Ale myslím Davida a ten druhé vlastně ani nevím, protože ono, proč by vlastně, když někdo chodí do práce, je to těžký, ale když ti lidi studují, tak je to možná ještě těžší být profesionálem, no. Takže víš co, jsou to takový, že se jako každý snaží, ale v podstatě jako takhle čistě jako šachový profík je to fakt asi jenom David. Což jako Van, tam bych se ho asi musel zeptat na jeho názor, já v tom úplně jasno nemám. Nevím, jak ale přitom je asi další spousta velmistrů, který se jako šachama pravidelně převydělávají, ne? Nebo že i spousta šachistů, kteří se jako těma šachama vydělávají, asi ne nějak dobře, ale jako třeba když vezmu Vojtupa, tak se tím asi jako živý nic jiného neumí, ani neděláš, jo. Jo. No tak to bude asi ten druhý, ale. Jo, to je možný, tak že tím, jak on hraje fakt všude, tak asi vlastně to má jako mindset. No a teď mi řekni, co vlastně ta tvoje šachová cesta, jsi od někud teda ze Šumperka, jestli já přesně si nepamatuju, Rapotín, nebo nejsem si jistý? Cože je Nový Marín, vedle Šumperka vlastně. Jo, tak tady já jsem tady vlastně začal, poměrně brzo jsem potom se dostal do Litovole, 2. liga, 1. liga, extraliga. Pak jsem prošel poměrně nějaký počet klubů, co si asi ani nevzpomenu na všechny v extralize, Grigov, Frýdek, Turnov. A pak jsem teda jakoby zakempil v Novým Boru už poměrně asi na dlouhou dobu. Nevím přesně, jak dlouho tam budu, ale řekl bych, že dekáda už to asi bude. Takže za mě to byla kariéra, která se mi líbila, která mě zpětně prostě jako dělá radost, že jsem to absolvoval všechno tak, jak jsem to absolvoval. A jako ještě na nějaký velký rekapitulace brzo, ale jako tam, kam jsem došel, za mě spokojenost. Jasný. A co můžeš třeba radit nebo říct o tom té cestě, protože ta cesta za tím velmistrem je podle mě dost trnitá, nejednoduchá a možná to je teďka vidět na těch našich mladých talentech, ať vidíme Vaška Fiňka, Richarda Stalmacha, Němce, kteří teďka na turnaji, co se hrál v Challengers
No, řeknu to na rovinu, čekal jsem víc. No, tak oni vždycky čekáme víc prostě v konfrontaci se světem a pak prostě zjistí, že hraješ s těma nejlepšíma jako na světě a že se s nima strašně těžko měří. Jasně. Takže co jakoby doporučit, no, tak je to jako dřina. No. Prostě člověk musí aspoň nějakou dobu pracovat, snažit se trénovat. Ty tréninkové metody, ty se asi v průběhu času mění, že jo? Tak jsme byli hodně jakoby na knížkách, nějaká rybka, prostě tady ty věci teprve začínaly, že jo? Když to dneska 5letý děti mají v ruce Stockfishe, takže v tomhle ta doba jako je jiná, hodně se určitě pro trénink používá dneska, jako používá, když to tak řeknu, hraní online blice, že jo? Ty vzorky party jsou obrovský a to samozřejmě těm hráčům dá jako velmi dobrou představu o tom, co funguje, co nefunguje. A jako takhle za sebe můžu říct, že konfrontace proti těm hráčům, kteří vlastně jako hodně hrajou online, je jakoby dost těžká, protože oni hrajou vlastně všechno dobře, hrajou jako velmi agresivně. A řekl bych, že tohle je dneska asi jako ta správná cesta, protože taková ta alchymie, která dřív prostě bůh jak složitý přípravy, řekl bych, že to dneska jako trošku vymizelo a že se jakoby do popředí dostává, že prostě něco rozehrajeme a pak vlastně ti hráči jako začínají hrát dobře. Takže já bych řekl, že hlavně se snaží hrát dobře. No. A proto asi jakoby třeba hraní online si myslím, může být jedno z takových nejúspěšnějších způsobů, jak k tomu dneska jako dojít. A myslíš si, že zase se třeba tím, že oni to mají nějakým způsobem ulehčený, jak jsi říkala, mají už všichni dostupný Stockfishe miliardu informací, to za vás nebylo, že byste těch informací spíš měli pomálu. Není třeba ta naše generace jako teďka línější v tomhle smyslu, hledat se ty informace, snažit se je pochopit? Línější bych neřekl, řekl bych, že hlavně jako výrazně větší konkurence, protože dneska úplně vymizeli jakoby vyloženě slabí hráči, jako dneska to skoro nepotkáš. No, teďka jsem se vracel z dovolení, v letadle tam 5letá holčička s maminkou si zahráli šachy, tak jsem tak občas na to kouknul a po 20 tazích to prostě vypadalo jako normální partie, normální pozice a jako když jsem začínal před 25 lety a viděl jsem prostě hrát jako mezi sebou amatéry, tak jako to, jak to nazvat jinak než jako šachová tragédie, jo? Prostě H4, C4, A4, prostě ztratíš za 10 tahů 8 figur, protože vlastně ty informace vůbec nebyly a dneska si každý našel nějakého svého třeba streamera, na koho rád kouká, odblical si desetitisíce blicek, buletů, prostě co ho baví. A dneska vlastně v tomhle z toho ohledu úplně jako vymizeli ti slabí hráči, takže dneska jako skoro není na kom dělat jako garantovaný body. No, prostě my pořád jako se snažíme žít v té době, kdy prostě ta dominance vlastně toho silnějšího hráče proti tomu slabšímu jako byla jako fakt výrazná. Ale vlastně dneska bys dominoval prostě proti takhle jakoby dobře připravené jakoby těm silným amatérům, řekněme. Tak je to mnohem těžší než dřív. Je to vidět i na těch openech, kdy často vlastně dalo by se říct, ratingově slabší hráči jsou schopní ulovit jako body s velmistrama, mezinárodníma mistrama. A je to vlastně docela pravidelný, což si myslím, že i těm amatérům dělá nějakým způsobem radost, že něco o té hře jako už vědí a ta úroveň se určitě posunula. No a kdo byl tvůj takovej hlavní trenér, když jsi byl mladý? Tak byl to pan Schneider, on vlastně byl korespondenční mistr světa, vlastně ještě v té předpočítačové éře, takže ten mě dal takový ty zdravý poziční základy, prostě to, jak o těch šachách přemýšlet, nějaký to analytický jakoby přístup k šachám. Takže tohle pro mě bylo určitě velmi důležité. A byl tenkrát tvůj cíl, když jsi byl mladý, nadějný talent, byl tvůj cíl být šachový profesionál? Chtěl jsi být jako velmistr a říct si, nebo jak to celý vnímal? Určitě jsem chtěl být, že jo, tak když byl člověk úplně malý, tak chtěl být mistr světa, pak prostě zjistil, že mistr světa asi úplně ne, ale jakože velmistr, jo. No a pak, jako když jsem uhrál vlastně toho velmistra, tak najednou jsem si říkal, jakože co teda dál. Já jsem teda uhrál poměrně pozdě, asi úplně netroufám to vidět kdy, asi 2018, no, já ani nevím, ale jako určitě jsem ho neuhrál jakoby před 20 letama, to ani náhodou.
No a pak jsem přemýšlel, jakoby, co dál, no tak pak se nějakým omylem stalo ještě, že jsem jako vystoupal třeba na nějakých 2570 a najednou jsem si říkal, tyjo, tak to je blízko, ještě taková poslední meta těch 2600, že jo, tak jsem se tam nějakým omylem teda jako ještě dostal, dokonce jsem se tam 2 roky držel a teď už se tam nedržím. No ale tak jako i tohle byla jako nakonec docela jako zajímavá meta a jsem teda jako rád, že jsem si to splnil a samozřejmě třeba tu olympiádu by mě asi mrzelo, že bych si ani jednou v životě nezahrál. Jo, chápu. Takže dalo by se, že teda někdy teda, dalo by říct už jako ne úplně mladý, jakože nebo říkal v 16, vlastně později se stal velmistrem, takže vlastně si i při práci pravidelně trénoval, dřel si? Já jsem jako dřel, hrál jsem jako víc než dneska. Však ještě jakoby objížděl turnaje, že jo, měl jako málo peněz, jako prostě mladý šachista asi nemůže mít hodně peněz, ale prostě žiješ, snažíš se, makáš a jako držel jsem se vlastně dlouhou dobu, že jo, nad 2500, prostě 15 let možná. A pořád jsem vlastně přitom snažil se být jako co nejlepší, no a pak jsem k tomu začal přibírat nějaké věci, poker, pak nějakou práci, pak jsem nějak programoval aplikaci, která taky nějak úplně nedopadla, ale prostě... Já teď mám všechno právě v těch bodech, na co bych se chtěl zeptat. To chtěl brát nějak tak postupně, protože právě však si nakousnul, jestli si dobře pamatuju, Alien Chess? Správně? Tak. Taková chobotnice nebo medúza, nebo co to vlastně bylo. A vlastně mělo to lidem pomoct s nějakým způsobem s přípravama, mělo to být trochu i kebit, že jo, fungovalo to, nevím jak přesně teda, jen jsem tu aplikaci párkrát viděl, nebo jsem od ní viděl nějaký tvoje videa, tak co vlastně se pokazilo, že to nemělo takový úspěch, jaký si třeba čekal? Jako dneska prorazit jakoby se softwarem je skoro nemožný, stačí se podívat na ČES24, že? Který je zničený a jak to byl velký jakoby software, že? A vlastně přestal existovat, takže prostě takovýhle z malý aplikace skoro, bych řekl, nemají šanci, ne, to chce to jako štěstí, chce to nějaké manažerské schopnosti a já se jako beru to takhle, jo? Já jsem se na tom naučil, nebo nějakým způsobem jsem si zase zlepšil programování, ve kterém jsem si pak našel práci. Byla to přesně ta doba, kdy jsem se z nějakých 2520 dostal na 2600, takže nemůžu jako za sebe říct, že by to bylo jako neúspěšný vyloženě. Jo, je to prostě, beru to, jak to přišlo. Udělal jsem si tehdy jako hodně tréninků, hodně zahájení jsem si zlepšil, hodně jsem si zlepšil koncovku, celkové přemýšlení o šachách, samozřejmě přemýšlení o programování, v kterém jsem si pak našel později tu práci. Takže neberu to jako neúspěch, beru to jako zajímavý pokus a spíš jako asi tak, no. A vlastně ty jsi tu aplikaci nějakým způsobem promoval, nebo můžou si lidi ještě stáhnout, nebo ale vlastně oni... Já bych řekl, že už si asi ani nestáhnou, protože on Google ten pořád dokola chtěl nějaký jakoby updaty, security updaty, aby to vlastně splňovalo čím jakoby každý rok nějaký nový požadavky, což jsem jako dlouho jako určitě splňoval, ale potom už po nějakých 3-4 letech v práci, kdy už jsem se k tomu prostě vůbec nevěnoval, nevydělávalo to, tak vlastně se za každou cenu snažit, aby to v tom obchodě udrželo, tak jsem se o to asi nějak starat přestal a předpokládám, že už to teď asi stáhnout nepůjde. Jako co se týče toho, co se ptal, jestli to bylo na přípravy nebo tak, bylo to vlastně ten původní, ten byl úplně na všechno a ten současný vlastně, co byl, tak ten byl už teda jako hlavně na přípravy na zahájení, jako na konkrétního soupeře. Jasný, že by to mohlo lidem ulehčit, že potřebuješ jenom na turnaj, že No a já jsem teda s okolností byl někdy 15 dní zpátky s Martinem Staškem na obědě, protože taky bude naším hostem v podcastu a ten mě jako říkal, že jsi jeden z nejsilnějších pokerových hráčů, co zná, nebo jako z hodně silných České republiky, že jako by měl říct jako třeba top 10, tak tomu určitě budeš. Takže vlastně i tvoje pokerová kariéra byla zajímavá
On mi tady i říkal, že jste měli různý srazy v Kutní Hoře, kde byl třeba Ondra Vinklárek a podobně a že se Mhm. kombinovaly šachy a poker a že to bylo jako zajímavý. Jo, jo. Co tvoje pokerová kariéra? Jak to vlastně, ty jsi byl hlavně teda online hráč, ne No, jakoby já jsem real? byl jako jenom online hráč, já jsem vlastně naživo nikdy nehrál, nebo jenom když tak s kamarádama nebo takhle o nějakou stovku. Ale vlastně nikdy jsem naživo nehrál, jako byl jsem vyložený jako online multitabler, 40 stolů, prostě nějaký 180, asi ten koučka. A prostě valil jsem to na kvantitu, třeba i 200 turnajů za den. A prostě takhle jsem fungoval, no pár let, jo. Hra je to určitě zajímavá, v mnoha ohledech bych řekl zajímavější než šachy, ale to je taky poměrně jako stresující a ty výkyvy jsou tam jako docela drsný, ale je to, nevím, jak dlouho jsem se tomu věnoval, pak jsem vlastně tak nějak z ničeho nic dostal nápad, že budu dělat jako na Alienovi a víceméně jsem to přes noc jakoby na tom skončil jakoby hrát a jako kariéra to byla zajímavá, zase si člověk něco vyzkoušel. A to člověk asi nemusí dělat celý život to stejný, takže za mě jsou to všechno prostě zajímavé pokusy a vlastně nemůžu říct, že bych kterýkoliv z toho nějak litoval. A co se toho pokru týče, tak opravdu jakoby samotná technika té hry mi přijde jako velmi zajímavá a mnohem vlastně tam je méně takový té smrti jako v tom šachu, že to pořád se říká remízová smrt. Prostě tohle. Ono tak asi není úplně pravda jako remízová smrt šachu, ale na druhou stranu, když se jako obě strany nesnaží vyhrát třeba, tak jako ten prostor pro nějakou zajímavou hru tam jako rapidně klesá, když to v tom pokru je těch možností jako v no limitu jako úplně jako no limit, tam můžeš jako opravdu udělat cokoliv. Takže tam si myslím, že tam tě nikdo prostě jen tak jako neodsedí, jako nerozpůlí, prostě tam opravdu můžeš jako jít po maximum. V šachách se často nedostaneš do hry dneska, jo? Prostě někdo si na tebe připraví remizovou variantu nebo nějaký prostě trik, který prostě buď skončí 0,2 prostě pro tebe v lepší koncovce, ale musíš projít nějakým minovým polem. Tohle se tě tam úplně nepotká a v tomhle tom, jako bych řekl, že ta hra je jakoby zajímavější, no. Asi i finančně zajímavější. Jakože bývalá, jak je to dneska, ale asi jo, ale už nejsem s tím úplně v kontaktu a předpokládám, že kde se točí velký prachy a při dnešních jako možnostech artificial intelligence, jako si představovali, že to tam bude asi jako velký botfest a jako nevím, no. Já bych to už jako nechtěl úplně se snažit dokázat 7 botům u stolu, že jsem lepší než oni, no. Jo, to jako já myslím, že právě to říkal Martin, že pro něj jakoby online poker není už tak jako ten živej, že na tom živým ještě prostě hraje furt s lidma, že jo, a i když má taky o některých věcech pochybnosti, což bylo zajímavé, jako co on jako vidí ze svého pohledu, tak asi je pravda, že na tom onlineu proti těm botům No, jako měl bych z toho dneska určitě jako podvědomě takovou obavu, jakože v podstatě jediný důkaz toho, že se to dá hrát, bych bral jako nějaký dlouhodobý vzorek, jako že bys jako vydělával, ale jinak prostě stejně nemá šanci proti Stockfishovi, tak bych předpokládal, že dnes určitě nebudeš mít šanci proti jako vyspělému botovi. Jako oni se samozřejmě ty herny budou snažit, ale ona se tam snad legislativně měnily věci, nevím teď, jestli jsme mohli hrát jenom už na české herna. A ta doba se prostě změnila, 40 stolů na PokerStars jako bylo fajn, ale jako kdybych dneska měl hrát tady 3 stoly nebo něco takového, tak bych si asi našel něco zajímavějšího. Já pamatuju si dobře, to byla přezdívka Holáce? Je to tak. Jo. To jak matně pamatuju, jakože že tady to přezdívkou si hrával. No a to právě vlastně podobnou vizi říkali Standa Cívka, že jaký vlastně nějakou dobu věnoval pokru a pak šel dál, že jo, i přes šachy ke kartám, ale šachy má jako takovou, by se říct asi srdcovku. Máš to stejně? A jak to myslíš ještě jednou? Jakože máš šachy jako srdcovku, víš? No určitě, ale to určitě, to jsem vždycky z těch věcí jako respektoval nejvíc, no. To jako, s takovou kariérou je to asi těžký, no. Jasný. No, takže ta tvoje kariéra vlastně byla docela bohatá. Čeho si v té své kariéře vážíš nejvíc? Je to dosažení toho na 600 nebo účast na olympiádě, nebo nevím, v Novém Boru jste několikrát vyhráli titul, je to hodně. Ale je toho hodně. Podvědomě se asi pořád nejvíc vážím ještě úplně z takové historie, když jsem byl malý a
Jsem vyhrál se nějaký mistrovství republiky v Rapidu a pak jsme vlastně postupovali na takovou mitropu, kde jsem vlastně skončil první před Vašierem, před Leničem, Rágerem a tady před těma hráčema. Takže toho si tak nějak podvědomě vážím asi jako pořád nejvíc. No a pak je to samozřejmě extraliga, pak je to jako velmistrovský titul. 2.600 je pro mě úplně jako neskutečný, že se mi to podařilo takhle někdy po 30 jako v zaměstnání prostě udělat 2.600. To mi přišlo jako úplný bizár, ale asi když byl ten covid, tak určitě tak spoustě lidem prostě měli jako spoustu problémů, jo, takže z nějakého důvodu jsem asi v tu dobu měl nějakou jako lepší psychickou odolnost na to a prostě nějaká variance, nějaký štěstí. Ale po covidu se to pak jako rychle zlomilo, protože jakoby, když ten covid začínal, tak to bylo vlastně, když jsem zhruba jako vyletěl nahoru, ale prostě pár let po covidu, najednou ta covidová generace je strašně silná, protože oni byli zavřený doma a jako měli strašně moc času na trénink, takže tam se to strašně jako zlomilo, jakože prostě takový 2-3 roky po covidu jsem to měl jako strašně dobrý, ale 5 let po covidu najednou to byl problém, takže ta covidová generace, já jsem se třeba bavil s Hare Krishnou, s Pentalou a ten taky říkal vlastně, že ten covid jakoby ty šachy strašně jako rozdělil na 2 úplně jako jiný generace a co jako bude jako po tom covidu teďka jako následovat. No, jak ti hráči budou hrát, jako už to bude asi zajímavé jako spíš nasledování, ale nějak jako konfrontovat se s tím světem bude pro nás úplně šílený. A třeba když si vezmu, jak jsem byl loni o Vánocích na mistrovství světa v Uzbekistánu, já jsem tam hrál s tím mistrem světa ruským do 8 let, který v Africe tam v Egyptě na mistrovství světa udělal 11 do 8 let. Já jsem tam prostě s tímhle borcem hrál, nějak jsem tam teda jako uputil výhru, on ale jako na turnaj skončil přede mnou. A co jsem se bavil s dalšíma borcema, tam 2.600 padé, tak říkali, že prostě jim dával poziční lekci. Jo, že to ani nebylo prostě, že by je nějak přepočítával nebo tak. To je prostě tahle generace, kteří prostě na 10 hodin sednou ke Stockfishovi a uvidí prostě miliony jako perfektních tahů, protože Stockfish to je dneska jako perfekcionista, že jo, tam už to už za 10 let moc jako lidsky nemůže být jako on bude silnější, ale pro člověka už to bude jedno. V té naší generaci to ještě nebylo jedno, ale jestli bude mít 3700 nebo 3900, už bude lidsky nepoznatelný, to už je prostě, to už je tak blízko dokonalosti, jak jen může. A když s tím opravdu oni strávil tolik času, tak to je, i v 10 letech se prostě cítíš, jako co jsem těch 30 let dělal. To je fakt brutální. Jo. A já nevím, jestli souzníš třeba s názorem, který jsme tady říkali v posledním dílu, a to já jsem vlastně, můžu připomenout, vlastně propagoval to, že si myslím, že by se šachy měly zrychlovat, jak pro diváky, tak i pro hráče, že si myslím, že je to nějakým způsobem jiná etapa, samozřejmě vážný partie, že Rapid Blesk a vážný partie jsou, dejme tomu, 3 různý nebo odlišný kategorie šachu. Myslím si, že ale pokud jako budeme chtít přitahovat diváky, sponzory a tak jako vážný turné na 9 dní prostě nejsou prostě zajímavý. A i vlastně tam je mnohem větší prvek míst. Naopak bleskový turné, Rapid turné, když se podíváš na to, jakou mají sledovanost mistrovství světa v Rapidu a v Blesku, tak je to prostě šílený, že kolik lidí na to během těch 4 dnů kouká. Jaký ty máš na tohle názor? Dovedu si představit, že kdyby existoval jako profesionální šach jako v podobě, že se tím jako opravdu živíš, a ne, že jsi prostě, že někde živoříš prostě to, tak dovedu si představit, že v tomhle světě bys mohl hrát normálně 14denní turné, 10denní turné, protože by to byli opravdu profíci, kteří by odnesli jako dostatečně peněz. A nemůžu jako říct, že by mě jako diváka tyhle turnaje nebavily. Jo, já si to pustím třeba při práci, jo, mám to na druhém monitoru, občas na to kouknu a jakože ten přenos má 5-6 hodin, mi určitě nevadí. Jo, ale problém je, že takovýhle profesionálové, kolik je to lidí na světě? 50? To je něco, čím se jako moc nedá jako nazvat, jako že tady budeme nějakou velkou základnu profesionálu. Pokud se jako bavíme o profesionálech v podobě prostě hráčů, kteří mají třeba 2400 plus, že už to někam prostě dotáhli a chcou nějak jako ty šachy hrát, prostě v těch šachách nejsou jakoby ty peníze, abys
abys mohl jakoby jet někam na 10 dní a vyhrát za to prostě 8 litrů, když se ti bude dařit, no, to prostě, to je šílený. Jo, budou to muset kombinovat s prací, budou to muset kombinovat možná někdo s trénováním, někdo s civilním povoláním, ale v podstatě není možný být jako šachový profík a nebýt jako vyloženě žebrák. No, takže v tomhle světě, kde to jako musíš brát jako zaměstnanec, tak jako pro mě 9denní turnaj jsem nehrál, no hrál jsem za 5 let asi jeden, no nepočítám olympiádu nebo mistrovství Evropy, to jsou přece jenom jako zajímavější akce, jsou lukrativní a jsou prestižní, ale vlastně jinak jsem za posledních 5 let takový turnaj hrál asi jenom jeden. Myslím, byl to vlastně nějaký Genko ve Spojených státech a asi chápu, že to byl jako hlavně výlet. No, protože prostě ten čas tomu nemůžeš věnovat, jako brát si na něco takového 7 dní dovolený, aby tě tam prostě odremizovali prostě malí děti, nebo tě tam z přípravy prostě porazili, zahájení. A všeho všude, když skončíš třetí, za to vyhrál 5000, to je prostě směšný. Takže za mě určitě tady chybí turnaje, které by byly třeba od čtvrtka do neděle, jo, přes léto, že bys prostě přijel třeba ve čtvrtek odpoledne, vzal by si za den dovolený. Vím, že to třeba bylo na Slovensku nějaký takovýhle turnaj, jo, byl, nebo třeba i to myslím hrál ty někde v Linci, že jo. To jsou, myslím, turnaje jako budoucnosti, kde prostě prachy tam jsou, silní hráči tam jsou, je to zajímavý a můžeš to jako člověk, který vlastně pracuje, tak samozřejmě můžeš jako si vzít 2 dny dovolený, aby si odehrál svůj turnaj pěkný, ale prostě hrál jsem nějaký zajímavý rapid, jo? Hrál jsem v rumunskou Grand Prix, ale to byly všechno turnaje, které prostě trvaly 3-4 dny a jako tyhle turnaje teďka jako vyhledávám, když prostě skončí sezóna, člověk si chce něco přes léto zahrát, ale prostě 9-10denní turnaj, to je jako z pohledu mýho úplně neakceptovatelný, jakože hrál jsem třeba republiky 21. No. Jo, já jsem právě chtěl říct, že v tom Linci právě během 4 dnů se rozdá 75 000 euro. No, už prostě prodal miliony, že jo. Je to zajímavé. Myslím si, že ty rychlejší formáty právě jako, myslím si, že to je prostě cesta v toho šachu, že ty turné prostě nabídnou vlastně víc peněz za méně času. A vlastně se tak jako hodně v Německu teďka hrávají ty turné právě 7kolový, že přijedeš ve čtvrtek, hraješ 1 kolo a pak pátek, sobota, neděle po 2 kolech a vlastně 2 až 4 kola to se hraješ. Což je jako zajímavý, samozřejmě člověk musí být na to připravený trošku kondičně, pokud jako nikdo není zvyklý prostě fakt jako je 2 partie denně, tak bude mít problém, ale já si myslím, že prostě i třeba si myslím, že ty turnaje by se klidně mohly hrát prostě jenom 60 plus 30, jako 60 minut plus 30 sekund za tak. Tím to trošku zvyklíš tu partii, ta partie nebude trvat 5 hodin, asi schopný v klidu odehrát 2 za den. Myslím si, že jako čím to tempo je rychlejší, takže často se i prokáže ta kvalita těch hráčů, ale možná to nemusí vždycky jako souviset. Nevím, no. To je to samozřejmě. Jo, jako já s tím jako souhlasím. Já myslím, že do ligových zápasů se ti to asi nepodaří protlačit, ale vím, že se o to nějakým způsobem asi snažíš. To si myslím, že úplně nebude, ale jako v tom turnajovým, jako já si myslím, že tohle je prostě díra na trhu, no. Protože rapidy jsou fajn, ale klidně by mohly být turnaje třeba o 2 dny delší. Právě ten, co jsem hrál v Americe, tak to taky bylo, jak říkáš, prostě nastřílený tam do 2 kol. To bylo asi jedno kolo a 4 dvojkola nebo něco takového. Jo, ale člověk tam měl prostě hlavně asi na nejlet 9 kol. Tak plánujeme právě letět na částku června, dělají turné na Bahamy. To je právě, že člověk hraje čtvrtek, pátek, sobota, neděle 7 kol. A taky tam mají garanci asi 30 000 euro, ale spíš to člověk spojí právě, že se podívá na nějaký zajímavý místo a zůstane tam třeba o týden díl, aby tam jako něco poznal. A to může být ty šachy. Tak vlastně. Říká se tomu takzvaný šachový turismus. Že? No, já bych řekl, že to je na tom šachu teďka pro mě asi to nejzajímavější. Jasně. A teď mi ještě řekni, Mučer můžu, to je věc, kterou já jsem tady třeba v Ploutek nad Desnou, že tady jsem na mistrovství republiky s dětma řešil s Michalem Konopkou, že ta úroveň prostě už dlouho, že tam chybí ta špička. Já jsem říkal, chybí tam špička, že tam chybí prachy, že jo? A měl jsem jako takový nápad, v Anželsku jsem tady odprezentovat, jak to by se líbil jako vlastně reprezentantovi, že by se prostě jeden rok hrál uzavřený turnaj, jako se to hraje vlastně příští rok, nebo minulý rok se to hrálo, a vítěz toho turnaje by příští rok hrál zápas s Davidem Navarou
nebo teďka aktuální mistrem republiky, že jo, kdo by byl ten v té době, a Mhm. že by to bylo, že prostě mistr republiky v ten rok vyhraje 500 000 v tom uzavřeném turnaji Kolik a teď 500? bude druhý 300 000. Mhm. Protože garance, protože každý rok dává šachový svaz zhruba 1 000 000 na tu akci. Jo? Mhm. A vlastně, kdyby to bylo tímhletím stylem, tak si myslím, že by to mohlo být motivační pak hrát ten uzavřený turnaj. Jinak, kde když jako vyhraješ, tak budeš hrát s Davidem, kde můžeš vyhrát 500 a nebo když ne, tak vyhraješ 300. To by to motivační? Bavíme se o tom, že by do toho šel stejný cenový půl a byl by jenom jinak rozložený, anebo by do toho šlo víc peněz? To zní Šlo by do na toho mě, jako stejný kdyby do toho cenový šlo víc půl. peněz, to, co říkáš. Takový částky Ne, šlo by do toho stejný cenový půl, jen by se dělo mezi dva, víš? Protože ono tam, když hraješ uzavřený turnaj, Počkej, ale jak by to Když tam jdeš šlo na půl milionu, 300 000, 800 000 je cenový fond na MČR? To není ani v Polsku, ne? no on je tam totiž, že musíš počítat ty pobytový náklady, víš? Jo, jakože si to každý zaplatí všechno, bydlení. Mhm. Jo, OK. Já si myslím, že by to asi nenalákalo z jednoho prostého důvodu, že jsou to pořád jako stejné peníze, které se jako dělí a které jsou prostě malý. Jakože dělí se to jinak, takže je to jako větší gamble. Může to, samozřejmě pak to jako přiláká jako Davida Navaru úplně 100%, že jo, protože tam najednou jako vyhraje půl mega místo 80 000. Ale jakože, když si to zadáš třeba do nějakého simulačního softwaru, jakou máš šanci vlastně z pozice nějakého hráče 2520, když tam bude David, Ván, možná by se i Viktor probudil, Petě může být, že jo. Takže ono by to prostě pár takovýchhle silných hráčů zkusilo a jakože bylo by to zajímavý, ale nejsem si úplně jistý, že by mě to přilákalo. Takže mně přijde to, že jako prostě mistr republiky bere necelý kilo, prostě přijde naprosto nezajímavý. Zase jsem to říkal, že na mečer amatéru je stejná cena, tož když mi vezmeš, jaká je to úroveň, tak víš, je to jako... No, ještě ti to tam vezme David, že jo, který prostě 2700, že jo, pak když tam budou dobrý ceny, tak van. A když prostě najednou začneš jako vidět, že tam hraješ prostě o nějakou, prostě, že bys jako dopředu měří, že vezmeš 3. místo, tak bys měl být s tím spíš spokojený, že jo. A to je problém, no, když ti jako David hnedka ukrojí 1/3 cenového půlu. To je prostě malý půl, no, tam... Jako, když to přerozdělíš jinak, tak jako dobrý, ale takový vytloukání klínu klínem, prostě nejsou prachy, tak jako za mě spíš jako nějaký třeba zajímavý by byl pavouk, vyletím za 2 dny dobrý, dostanu nějaký malý prachy, vezmu si na to 2 dny volna a můžu pokračovat v práci a zase, když jako tam vydržím dlouho, tak už zase něco budu brát. No, takže prostě tady z takového pohledu za mě jako třeba něco takového by bylo nějak blíž něčemu, ale prostě víš co, ty na tom turnaji budeš od 3. kola vědět, že jsi bez šance, on prohraješ první 2 kola, budeš tam muset být dalších 8 kol a v podstatě to povede k tomu, že ti lidi tam jako fejkově onemocnijou, víš co, prohraješ první 2 kola, najednou co si budeš tam platit ze svého hotel prostě na dalších 8 dní, všechno tohle jenom, abys tam byl prostě za kašpara, který nic jako už ani za to nemůže dostat, tak to skoro skončí tak, že ti lidi jako odjedou jako na nějakou fejkovanou nemoc domů. No. Jasně. Já chápu, no. Já teda jako úplně nesouhlasím s tím, že by nebyly prachy, protože šachový svaz má nejvíc peněz za posledních asi 15 let. Jo, ale taková otázka, kam ty peníze směřují. Já si myslím, že by se možná s tím mohlo nakládat líp. Protože když vezmeš, že rozpočet šachového svazu je 1 nebo 2 milionů, což už není malá částka, a to, spoustu věcí z toho platíš. A teď je otázka, jestli jakoby, co je cílem toho šachového svazu, jestli jako podporovat reprezentanty, nebo rozšiřovat členskou základnu. To je asi o tom nastavení. No, je to asi o jako jejich nastavení a to asi není úplně, že bych já do toho měl nějak si něco myslet nebo do toho něco říkat. To asi každý vedení si to jako udělá tak jako trošku po svým, ale asi jako podporovat tu členskou základnu bude asi pro šachový svaz vždycky priorita. No, kvůli všemu dotacím a tak, to asi jako jo. Ale samozřejmě bylo by fajn, kdyby se dokázal najít nějaký sponzor, který by dokázal to mečer můžu pravidelně. Jo, já si myslím, že takovýhle akce prostě musí vždycky stát hlavně na soukromých sponzorech, protože očekává, že takový prachy dostaneš od státu, je dost
jako náročný. zvláštní, no. A prostě, když tam nedotáhne sponzory, tak to skončí tak, že tam nikdo nepřijede, že jo. Což je vlastně to, co se jako děje posledních x let, no. No, je to sice trošku škoda, ale třeba se to nějak změní. A vlastně možná se i trošku sázelo na to, že to změní Bolek. On tady v některých minulých dílech byl kritizovaný za to, že je kapitánem, tak já čekám, že ty ho tady tentokrát spíš jako obhájíš, protože vlastně je tvůj kapitán v Novém Boru. A je to tak, že samozřejmě vždycky jsou takový ty, co jsou pro a co jsou proti. Tak jaký bylo pro tebe vlastně se dozvědět, že i Bolek bude kapitán repre? Já nevím vlastně, jaký k tomu máš jako asi pozitivní předpoklad, že kapitán. Samozřejmě pozitivní, no tak předchozí vyjednávání, než tam byl Bolek o olympiádě, trvalo, já nevím, hodinu a než jsme vypili čaj a vlastně bylo hotovo, že jo, tak samozřejmě se současně jako pro mě ta samozřejmě dobrá zpráva byla, že jo, když jsem viděl, že tam bude Bolek, se kterým se dobře znám, nějak vím, jaký jako dělá rozhodnutí a za mě samozřejmě to bylo pozitivní. Protože většina třeba kritizuje, že není velmistr, myslí, že není problém? Nebo že není jako, dejme tomu, já nevím, silnej šachista, možná ani ne velmistr. Ty úplně nevím, na co bych se jako měl jako ptát, no tak byl tam s náma a předtím Zbyněk, to je fajn, ale jakože to se stejně jako nikoho neptáš na přípravě, tak máš prostě 2500, 2600 a člověk, který tě vůbec nezná, tak ti má dělat přípravy. Jako, víš co, na to by se mohli mít někoho jako na Skypeu tohle z toho, ale nakonec zjistí, že ten člověk by jako za to musel dostat dost peněz, protože on by tě musel dobře znát a jakože, aby byl k tobě k něčemu užitečný, tak by to vlastně znamenalo, že on by musel jako dokonale znát svůj repertoár, to jak vlastně hraješ, takže bychom museli před olympiádou třeba jako poměrně dlouho jako řešit, jak vlastně hraju. A potom ten člověk by ti jako hodně pomohl, když by vlastně takovou tu těžkou část přípravy udělal za tebe, všechny ty omyly, kudy jo, kudy ne, tak všechny ty omyly, kudy ne, to by šlo na jeho triko, na jeho čas a ty bys byl vlastně opočetější. To by bylo jako fajn, takového člověka určitě jako nepotřebuješ na místě. Vlastně, jestli je to velmistr nebo není, je poměrně irrelevantní, protože stejně jeho práce by byla za prvé vědět, jak hraješ, vědět, jak o tom uvažuješ jako o těch přípravách a za třetí potom jakoby tam tím strávit ten čas. A vzhledem tomu, že je nás tam 5, tak pokud by měl udělat něco smysluplného, tak by stejně skoro každý musel mít svýho. No, protože jako, aby někdo půl hodiny pro tebe něco jakože rádoby filtroval, bylo by to v podstatě bezcenný. Když by ten člověk jako opravdu pro tebe byl schopný makat jako třeba v té přípravě 4 hodiny a ty by se někdy v 10-11 jenom jakoby na hodinu podělil o to, jakoby, co teda, jo? A tak to by bylo fajn, protože byl člověk jako mnohem víc odpočatější a na těch akcích jako ztrácíš energii, jo? Je to prostě 11 kol, těžké, jsou stresující, takže to by pomohlo, ale to je asi mimo jako rozpočtové možnosti a co se týče jako že Bolek jako nemá rating 2500, to si myslím, že já s tím teda, já vlastně, když tam byl Zbyněk, tak jsme asi přípravy stejně nějak jako takhle spolu neřešili, tak člověk se s ním o něčem pobaví, ale jako tu přípravu jako on s tebou nedělá, jo. A vlastně to ani nikdo neočekává. Já vím, že právě třeba tady Vojta, Peter to jako nějakým způsobem kritizovali. Já jako na to nemám vůbec žádný oprávnění, abych něco takového kritizoval, není to ani jako moje práce. Já tak Fischer, nebo já nevím. Jasně. Jo. Ne, tak to spíš jako je dobrý, že tak ty jsi jako uvnitř toho týmu a vlastně můžeš vlastně tady říct těm divákům, že to nevnímáš jako problém, někteří to třeba vnímají, můžou tam samozřejmě mít i nějaký jiný problém, ne to, že jako je šachista nebo není. Chopil jsem, že s Péťou Michalíkem to bylo nějaký bylo, ale to je jako jejich boj, že jo. Péťa je svůj a jako prostě, když se ty lidi nesejdou, tak je to samozřejmě škoda, protože Péťa by určitě třeba mohl být jako silná postava na tom týmu. To samozřejmě jo. Ale chápu, že prostě jsou ty boje zase někde jinde, ale tak to prostě tak je, no. No, je tam nějaká komunikační bariéra, bohužel. Jasně. Jo, tak to se v šachovém světě stává. Málo kdy si to lidi umějí vyříkat jako v klidu a posunout se dál. Což je možná škoda, ale možná třeba se to časem naučíme všichni dělat trošku líp. No a teď ještě mi pověz vlastně, co teďka plánuješ dál, protože
budeš dál zůstávat v Novém Boru, nebo budeš jít někam jinam přejít? Já vlastně, když jsem se tak nějak díval do historie, tak dalo by si, že úplně naprostá špička prošla Novým Borem a vlastně nějakým způsobem to vždycky dochází k nějaký obměně. Jak ty to vlastně vidíš? Já nevím, jak jsi říkal, že vlastně už jsi v Novém Boru dlouho a máš to přes kus cesty, přes celou republiku, by se dalo to, ne přes celou, ale to se dokonce jako už dlouho hrajeme domácí zápasy doma, což ale jakoby to cestování je asi to nejmenší na tom, ale hrajeme teda jako v Praze doma, nehrajeme v Novém Boru, ale to jakoby na to mělo jako stejně vliv pro mě jako nulový nebo blízko nulovýho a že bych teďka nějak potřeboval měnit, nebo nad tím jsem teda vůbec nepřemýšlel, takže jako co přinese budoucnost, to člověk nikdy neví, ale že bych měl teďka nějaký plány měnit, tak to k tomu zatím nevidím teda žádný důvod. Já se tak ptám, že mě zajímalo, jestli dochází jako přetahování těch hráčů, protože těch českých velmistrů není tolik, těch aktivních, že jo, a potřebuje každý ty český hráče, tak proto se na to ptám, protože mi jasně, že Nový Bor je na tom dobře s financema, nevím, jestli třeba může teďka pravděpodobně možná může nějakým způsobem do toho vstoupit zajímavý tým z první ligy jménem Kolešovice, který mají velice silného sponzora a během 3 let nejspíš dokázali udělat run jsou v extralize. A samozřejmě budou schánět hráči, že jo. A já nevím, jestli prostě fakt ty velmistři slyšejí na to, že dejme tomu přeženu to, teďka bych to trošku zjednodušil, tak v Pardubicích beru 5 a tady ti nabídnem 15, tak jestli jako půjdu za 15 nebo nepůjdu, jo. To jsem jako, mě tak zajímá, jak to funguje. Ale v tomhle to má každý jako trošku jinak. Co jsem tak nějak jako vysledoval, tak jako mladá generace na to poměrně jako kašle a spíš se dá jako vyšší desky. Asi kvůli normám, zkušenostem, já nevím. Já jsem to takhle třeba jako nikdy neviděl, ani když jsem byl jako výrazně mladší, tak jsem neviděl jako rozdíl, jestli budu hrát na 4. nebo na 8. No tak prostě uhraješ si svý Perfo 2600. A jestli to uhráš jako na 4. nebo na 1. nebo na poslední desce, na 1. to znamená, že budeš muset udělat třeba -1, vzadu to bude znamená, že musíš udělat třeba +6, ale jako matematicky já to beru, jo, to je stejně, jak jsme se bavili na začátku té olympiádě, zleva zprava, pro mě je to prostě pořád stejný výsledek, uděláš nějaký perfo jednou na 500, jednou na 700, když se nedaří třeba na 400, a jakože za mě je to úplně jedno, kde si to uhraješ, jestli vepředu, vzadu, takže za mě tam určitě vždycky ta finanční motivace nějak má asi jako větší hodnotu. A já bych řekl, že jako ty starší generace šachistů asi by nějakou mohla mít, i když záleží. Někteří jsou třeba úspěšní trenéři a může jim to být celkem jedno. Čeho jsem si určitě všiml, takže ty mladé generaci je to jako spíš jedno. Jo, že ty chcou spíš jakoby tu desku. A u těch jako starších, tam je to spíš asi fakt případ od případu. Ale samozřejmě jako trh funguje, že jo. Jasně, jo, tak funguje ve všech sportech. Mě překvapilo, kdyby to všechno nefungovalo. Ale samozřejmě bude pro šachy dobře, když budou přicházet lidi, kteří budou chtít sponzorovat šachový týmy, protože tím jako samozřejmě dáš možnost, dejme tomu, to dělat na profesionální úrovni a nemusí do toho dělat dalších 10 věcí, takže se tomu budeš moct věnovat aspoň z nějaké části naplno. A samozřejmě nemám jako úplně představu, kolik může stát sezónu Nového Boru, ale vím, kolik třeba stojí sezóna Lisí a nejsou to malý peníze, že jo? Takže věřím, že ty sponzoři to taky jako musí nějakým způsobem zvažovat, jak jako budou chtít to celý investovat. Tak proto jsem se právě ptal, jestli třeba se tak neděje, že tě se snaží někdo přesvědčit, ale pojď hrát k nám, my ti dáme stejný peníze, nebo lepší, nebo tak. Jo, to nás nemyslí, že by nekomunikovali. Jako, no, ale tak musel taky mít co nabídnout, že jo, aby člověk bral nějak jakoby to. Prostě tak zkusil to, že jo, ale prostě, že jo, tak člověk by to tak nějak probral, vyhodnotil, co je nejlepší, ale no, spoustu jakoby týmů jako nemá úplně rozpočet na to, aby to úplně takhle naddimenzovalo a ono spíš asi jako ekonomičtější rozhodnutí bude vzít jakoby x jako mladých dobrých hráčů, kteří třeba nejsou až úplně top, ale zároveň jako budou výrazně levnější, takže ono tohle to může být jakoby daleko ekonomicky jakoby jednodušší ustát, jakože ne každý je prostě jako Düsseldorf,
který prostě, já nevím, nasadí jako Vidita, nebo je možná náhradník Vidy, nebo Jordan Van Forest je tam 11. nebo já nevím. Prostě asi ne každý prostě bude mít jako vyloženě prachy, který kolem se bude rozhazovat. Takže spíš bych řekl, že to ekonomičtější, jakoby, ten ekonomičtější pohled bude vzít prostě dostatečně dobrý mladý, který budou jako levný, ale jakože pokud se objeví nový Düsseldorf, tak proč ne? No. Já to spíš jako říkám z toho důvodu, že představa, že bych jako měl sponzorovat šachy, tak buď to chci sponzorovat tak, aby hráli o tu špičku, anebo do toho ty prachy dávat nechci, že jo. Protože to, že sponzoruju tým, který skončí 8. v extralize, nevím, kde je ta přidaná hodnota, jo, pokud tomu nemám nějaký emoční vztah. Ale zrovna ty Kološovy se můžou být zajímavý, že já nevím, jestli se viděli k soupisku v první lize, ale byl tam Sergej Nocesena. Určitě jsem to zahlídl a jakože za sebe já jenom čekám, kdy prostě přijde opravdu nějaký tým s tím, že tady porušujeme jakoby legislativu Evropské unie, že prostě blokovat to pro 5 Čechů je prostě nesmysl a že se tady opravdu objeví někdo, kdo řekne, hele, tohle nejde, dá to k soudu, soud se k tomu vyjádří tak nebo onak, to já jako nevím, jak by se k tomu vyjádřil, ale když by najednou tady padlo tohle omezení vlastně na 5 Čechů, že jo, který v Německu neexistuje, v Rakousku neexistuje, na Slovensku máš takový ty jediný naturalizovaný. A tady vlastně jako jediný prostě, že to máš fakt tady je to vlastně úplně nejvíc protekcionicky. Možná na tom Slovensku je to jako ještě jako ty naturalizovaný, nechci to jako nějak jako komentovat, to nebylo jako nadlouho a nemám k tomu zas, asi to nebude úplně ono, ale tady je to strašně protekcionistický, takže já si jako dovedu představit, že někdo opravdu přijde, ale na tohle nejde a potom ti tady přijde prostě s nějakou bandou mladíků někde, ať už z Indie nebo nevím, jestli z Polska. Vyhraje Českou extraligu. A prostě já si dovedu představit, že by i tohle někomu mohlo přijít zajímavý. Jo, tak určitě tam ty možnosti jsou. Ono se i dlouho třeba diskutovalo o tom, že by to mohlo zpestřit ženská šachovnice, nevím, jaký ty jsi měl názor. Že bylo by to zajímavé, jako co se týče, on to právě říkal Standa Cípka, ten si to jako hrozně zastával, a ne, že by byl jako asi nějaký propagátor ženského šachu, ale říkal, že by ty zápasy mohly být atraktivnější, že krom toho, že bys vlastně tam měl 12 ženských, tak vlastně i by se ty týmy najednou o ty ženský musely začít zajímat a tím bys jako mohl ten ženský šach začít trošku posouvat dál. Ale jakože já jsem takhle určitě nebyl proti, hraje se tak polská liga, je tam vlastně 5 chlapů a ženská šachovnice. Kdyby to bylo u nás, tak si myslím, že by to té soutěži prospělo. Samozřejmě jako je tam potřeba nějakou komunikaci víc jakoby dopředu. Jo. Pak je otázka, já bych asi úplně nesouhlasil totiž s tím, že by to měla být jakoby česká ženská šachovnice, protože myslím, že tak to bylo jako protěžovaný jakoby tady, s čím jsem teda jako poměrně výrazně nesouhlasil, protože když jdeme třeba v polské lize, tak na první desce máme 2600 zhruba, na poslední 2500 a ta ženská šachovnice třeba 2430, jo, takže prostě nějak to vypadá, jo, má to nějakou kulturu. Aby jsme prostě byli jako na poslední desce 2500 a ženská šachovnice by měla prostě, já nevím, 2100, tak jako tohle už bych asi jako přívrženec téhle myšlenky teda fakt neměl. Jo, takže za mě určitě ženská šachovnice dobrý, ale jakože určitě ne protekcionicky tady pro ten český trh. Jakoby, samozřejmě já jako za sebe osobně samozřejmě já mám přínos z toho protekcionismu, který tady je, ale na druhou stranu si nesouhlasím, takže když by se to otevřelo, tak jako vnitřně bych s tím souhlasil, vlastně, že tady může hrát 8 cizinců, včetně třeba ženský šachovnice, která by mohla být cizinka. A já bych byl určitě pro, i když jako mě osobně by to asi žádný zisk nepřineslo, jo, ale takhle jako by to zkvalitnilo soutěž? Myslíš, že by ty český týmy fakt koupily ty cizence, že bych bylo tolik? Protože předpokládám, že Češi jsou levnější než cizinci, takže by to byl další výdaj. Myslíš, že by se to fakt do tolik zkvalitnilo? Myslíš, že jsou Češi levnější než cizinci? Myslíš, že třeba Čech 2600 je levnější než cizinec 2600? Myslím si, že jo. Jo. Myslím si, že jo. Protože když máš jednoho v republice a k tomu si můžeš vzít 50 Poláků, tak ten asi jeden... Myslel jsem to tak, že protože jako vezmu ty okolní náklady, musíš mu zaplatit letenku,
dost často musíš mu zaplatit ubytování, to na tom Čechově ušetříš, jo? Ty okolní náklady. Ale možná se pletu, nevím. Byla to jenom moje vize, že to tak je, možná to tak není. Ale jako, ono, ty hráči jsou silní a nebydlí zas tak daleko. Jo? Ono, když jsou to Rakušáci, Maďaři, Slováci, Poláci, ti sednou 3 Poláci do auta, tyjo, a to není drahý. Jo? Jakože drahý je tady ten protekcionismus, kdy máš prostě v republice prostě Davida, jednoho Vana, pak prostě pár nějakých 200-500 padé, tak prostě o ně se přetahuje, že jako relativně o ně musíš bojovat, jo? Když to prostě o ty cizince, vezmeš si prostě ten, kdo se nabídne, že? Takže tam bych teda vůbec nesouhlasil s tím, že je cizinec dražší. Jo? Takže vlastně můžeš ponovat cenu. Cože? No, říkám, že ty vlastně můžeš díky tomu ponovat cenu. Jako tady ta česká smetánka, že jo, kteří prostě se tady žijou v tom protekcionismu, v tomhle tom poli vlastně jako taká chráněná dílna, že jo, tak samozřejmě to můžeme využívat, což jako je sice jako dobrý pro náš osobní prospěch, ale zároveň tu soutěž je kvůli tomu slabší výrazně. Když se podíváš, jak je silný Polsko nebo Německo, tak prostě to tady nikdy nedosáhneš, protože ty tady v tom zápase ti musí nastoupit 5x, 12, 60 Čechů. Jo, v Německu vlastně na spoustu zápasů nenastoupí třeba jediný Němec. Jo. A to jsou pak jako jiný zápasy. No, já to asi věřím. A jaký se ti líbí víc formát, když vezmu právě třeba francouzskou ligu, chorvatskou, kde oni to hrajou prostě během 14 dnů odehrál toho extraligu, tady se to vlastně tahá do několika termínů, často se trefuješ do termínů, o kterých nechceš. Co myslíš, že je lepší formát? Já bych byl jako zastánce právě to, jak to mají ty Francouzi, že to prostě za 14 dní odehráš a nazdar. Nevím, jestli mám správný názor, možná ne, jo, ale měl bych byl spíš fanoušek. V tomhle je to jako zajímavá otázka. Já jsem asi nejvíc mi vyhovuje jako Rakousko, který to má ve 2 nebo ve 3. Tam myslím hrajou 6 a 5, že to hrajou na 2x a není to vůbec dávno, co to hráli třeba 4-4-3 nebo něco takového. Takže já jsem určitě příznivec tady tohle z toho. Český formát mi určitě nevadí na 2 kola s 1 trojkolem. Když by to bylo třeba 2 kola s 1 5 kolem, taky si dovedu představit. Jo. Ale jako hraju vlastně třeba v Polsku, tam je to 9 partií zaraz. Není to špatný, ale úplně to jako nepřipomíná ligu zase jako na druhou stranu. Víš co, prostě liga, člověk prostě slovo liga, to je turnaj, jo, jakože má to výhodu, jo, chorvatská liga, zajedeš si tam na 9 dní moři, odehraješ to, ale jako nejvíc mi asi vyhovuje, buď to ty víkendy, anebo ten rakouský asi ještě se mi líbí o něco víc, protože je takový společenštější. Když jako přijedeš ve čtvrtek a vrátíš se v neděli, tak už tam přece jenom máš nějaký 2 volný večery, tohle, tady ten víkend je přece jenom poměrně krátký, máš tam do toho jako 2 těžký zápasy, takže si to tam jako společensky moc neužiješ. A zase ta 9 už na mě moc nepůsobí jako liga, ale nakonec nejsem v tom nějaký vyhraněný ani jako pro jeden formát, to určitě ne. No a tak na závěr mi ještě řekni, blíží se nějaký mistrovství Evropy, očekáš, že budeš v sestavě, nebo jak to vlastně víš? Já nevím, ono se to ještě neví, očekáváš to? Možná to víš, protože se zvolka znáte. Nevím to, poměrně by mě to překvapilo, ale samozřejmě počkám, jak to bude. Předpokládám, že asi dostanou příležitost nějací mladí, typu bych jako za sebe, jako rozhodně to nebude jako nějaký interní info, jo, ale tak za sebe bych předpokládal, jestli bude mít třeba Vašek Fínek zájem, tak tam bych předpokládal, že ten by asi příležitost dostal. Samozřejmě mladí kluci, co hráli s náma teďka olympiádu a předtím Ečko, Honza nebo Richard, si myslím, že taky mají určitě jako šance. No teďka, jak v té Praze, že jo, no tak kluci skončili tam poměrně jako špatně, no na druhou stranu tam by skončil špatně asi kde kdo. Ale uvidím, jako já to za sebe úplně nepředpokládám, že budu nominovaný, ale samozřejmě, když budu, tak to jako zvážím a rád si zahraju. Nicméně myslím, že zase přijde čas na nějakou trošku jako tu generační obměnu. Jestli na tom jsou ti hráči jako dostatečně silní nebo ne, jsou dobří,
Asi by jako čekal, že by měli jako ještě něco jako ukázat, protože pořád jsou jako ratingové pod náma, pod klukama, kterým je 50, pořád ty ratingy jako nedokázali dohnat. A jako když nehraješ, jako třeba když nehraje Viktor, tak jako jeho jen tak nedoženeš, no, ale prostě tak, když já třeba odehraju 50 partí za rok, tak zase jako nějak není důvod, proč by mě nemohli předběhnout, když by byly lepší. Jo, takže já se ale stejně myslím, že to bude asi víc jako zaměřený na tu mládež, no. Na tu jako dobu silnou. No. Jasně. Vidíme, kam se to posune. No ale nějaký turnaj, třeba nějaký srandovní turnaj, rapid turnaj, bleskový turnaj, kde tě můžou naše fanoušci potkat? A teď jsem tě špatně slyšel, jestli... Jestli bude nějaký turnaj, třeba rapid, blesk, kde tě můžou jako fanoušci potkat. Jestli něco takového plánuješ, kde tě prostě, nevím, třeba Pardubice družstva nebo něco jiného. Ale tyjo, zatím úplně nevím. Vždycky zvažuju ten Linec určitě. Rapid, bleskovky, to jako vždycky zvažuju. A jinak to mám teď spíš takovou turistiku, takže když to bude, tak to možná bude někde hodně daleko. A tady u nás zatím nevím. Jo, já vždycky tak koukám do kalendáře na nějaké rapidy, často vyjde, takže se někam podívám, takže možná třeba na nějakým open airu, když bude nějaký rapid zajímavý, tak je to možný, že tam se třeba potkáme někde na Moravě. A není to na to omezený, ale spíš to bude asi na rapidu, předpokládám. Tak já ti moc děkuji, že jsi dorazil. A na závěr chtěl bych něco předat našim divákům. Já úplně nevím, jestli jsi třeba viděl naše předchozí díly, myslím, že už jich máme 11 nebo kolik. Některý jsem viděl, některý ne. Jasně, tak kde jsem cítil, že by mohlo něco zajímavého, tak to víš, že si člověk podívá. Jasně, jo, takže já jsem vlastně ten formát právě založil proto, aby prostě lidi měli možnost tak nějak jako si poslechnout rozhovory, tady třeba s lidmi normálně nepotkají, že jo, nebo nemají možnost se s nimi někde konfrontovat, což někdy může být hodně zábavný, někdy jako se lidi můžou ťukat na hlavu, ale tak každý si vezme, co potřebuje. Jo, určitě. Super. Tak já ještě jednou moc děkuji, že jsi dorazil. Jo, že jsme jako všechno důležité si takhle nějak pověděli a budeme držet palce dalším případům úspěchu. Jo, díky. Čau, hezky večer diváků a mějte se. Čau. Čau.